jste se našel, jo? Všichni jsme se znali, ty už debile, to jsem byl s váma. Jo. To jsem chodil s Marmadou. Člověk, ten napravo! Kamo, tak ho zabijte, ne? Píče to tu ztráta! Já jsem za sebe, to je proč já? Já jsem už dostal ten tahal z prvního teammatea. Někdo mě zabil. Budu čekat doma, kluci. Ne, vybíjí. To jsou A, B, P, T. Zabili jste? Jsou úplně panik.